Ahoj, vítejte na kanálu Monikoviny a po roce u dalšího dovolenkového vlogu, který se bude odehrávat z úplně stejného místa, na kterém jsme byli před rokem, a to je Itálie Milano Maritima, což je vlastně východní pobřeží, je to spíš severní, mezi vlastně Benátkami a Rimini. Moc se nám tady posledně právě líbilo, takže jsme zvolili i stejný hotel, protože jsme byli moc spokojení se servisem i s pokojem. No a právě jsme absolvovali 12-hodinovou cestu, která byla docela vyčerpávající, hlavně pro mého partnera. Jeli jsme z Prahy a on celou dobu řídil, ale naštěstí se to dalo zvládnout, dělali jsme přestávky. A teďka už je odpoledne, já mám na sobě rolák, protože je venku 18 stupňů a není úplně nejlepší předpověď. Doufám, že se to nenaplní, to, jaká předpověď má být, protože momentálně jsou tam všude mráčky, déšť, hromy, blesky, takže doufám, že si to tady budeme moc užít a že se to počasí vylepší. No a teďka už teda máme odpoledne, jak jsem říkala, a půjdeme se projít na promenádu, dát si něco dobrýho, tak vás vezmu sebou. Takže update je takový, že jsme se procházeli asi 10-15 minut a strašně jsme zmokli. To je tady na té účtence, která to nějak nedala. A jelikož restaurace jsou otevřený až za hodinu a půl, tak jsme si tady nakoupili ve Špáru nějakou sváču a pak ještě uvidíme, jestli se někam vydáme, jestli budeme mít hlad. Dobré ráno, dneska už máme sobotu, druhý den. My už jsme včera nakonec nikam nešli, protože jsme byli docela unavený z cesty, takže jsme šli akorát spát. No a dneska teda počasí stále nic moc, je tam docela dost zataženo a my se teďka chystáme na snídani, kde snad vymyslíme, co vlastně dneska budeme dělat. Tak jsme nakonec vyrazili na výlet do Raveny a společně si to tady projdeme. Jsou tady moc pěkné baziliky a uvidíme, jak nám vyjde počasí, ale zatím to vypadá docela dobře, vysvětlo i sluníčko. Jsme zpátky v Milano Maritima a po menší siestě na pokoji, protože jsme se poučili už z minulých let, že od 2 do 5 tady bývá všechno zavřené. Tak právě teď už takhle odpoledne, pozdě odpoledne vyrážíme se projít po Milano Maritima a do Červie, což je hned vedlejší město, které vlastně navazuje na Milano Maritima, a dáme si možná nějakou zmrzku, nějaký drink, ještě uvidíme.
Dobré ráno, dneska už máme neděli a venku docela dost prší a má to tak být i celý den, takže vyrážíme do takového shopping centra u Riminy a asi dnešek strávíme jenom takhle právě po obchodech. Yeah. Tak jsme se vrátili na pokoj, je něco popolední a tady jsme si nakoupili oběd. Máme vynikající bagetku chleba z místní pekárny, pak tady máme prosciutto, mini buffalo mozzarelky a rajčátka. Venku teda pořád prší, tak snad odpoledne to bude lepší. Dneska máme pondělí a my jsme se rozhodli, že si uděláme výlet do Bologny, protože minulý rok jsme tady sice byli, ale neprošli jsme se tak úplně, jak jsme chtěli. Byli jsme tady docela krátce, takže jsme se sem vydali dneska znovu a jeli jsme autem z Milano Maritima zhruba tak hodinu a půl a auto necháváme tady na hlavním nádraží, což je super, protože je to docela blízko do centra, kam míříme teďka, kde si dáme kafíčko a projdeme se tam právě ty pěkné bolinské uličky. Dobré ráno, dneska máme už úterý a tady Milano Maritima se docela zhoršilo počasí. A my jsme primárně přijeli za sluníčkem a za koupáním, protože minulý rok tady bylo 27 stupňů. A což se teda zatím moc nedařilo, ale aspoň se dalo výletit, takže jsme dělali výlety. Ale dneska už to vypadá, že už se výlety nebudou dát dělat, protože se přihnaly extrémní deště a je i výstraha, takže uvidíme, co naplánujeme dál. Jestli by takhle bylo až do konce týdne, tak jsme si říkali, že to nemá smysl tady zůstávat a možná bychom se přemístili někam jinam. Hotel jsme měli zarezervovaný na celý týden, ale to se nedá nic dělat. No a teďka vám ukážu, jak to vypadá venku. Zevnitř to nevypadá tak hrozně. Zvenčí, tamhle už se láme anténa. A kde ven? Momentálně jsme na pokoji, protože ven se moc nedá jít, jak jste viděli, docela tam fouká. Za hodinu bude zhruba tak doba oběda, takže asi vezmeme auto a dojedeme si někam do marketu pro něco dobrýho. A zatím to teda vypadá na scénáři, že bychom se dneska o půlnoci odhlásili z hotelu a vyjedeme směr Německo, kde bychom se chtěli zastavit v Mnichově, aspoň na nějaký nakupování cestou zpátky. A zítra k večeru bychom mohli dojet domů. Takže tohle je zatím plán, který jsme vymysleli a uvidíme, jestli ho teda uskutečníme, ale zatím to vypadá docela dost, že jsme rozhodnutí, že tady nechceme být v tomhle tom počasí a trávit čas takhle jenom vegetiním na pokoji, když můžeme být doma a nevím, jsem z toho taková docela rozhozená. Pak jsem se těšila na to, že tady budeme trávit pěkný čas a u moře, koupání. Ale co se dá dělat, to je život.
Takže ještě uvidíme, ale zatím teda uvažujeme nad tímhle s tím scénářem. Tak jdem na to. Taky krátce něco popolední a my jsme teďka zaplatili hotel, zkrátili jsme si teda už definitivně ten pobyt tady a teď jsme akorát na čerpací stanici, aby jsme si dotankovali benzín na cestu zpátky a byli jsme na recepci akorát upozorněni, ať dáváme pozor na cestě zpátky, protože se vylejvají řeky a je nějaký red code, warning a podobně, takže snad to nás nezastihnou záplavy po cestě. Ale všechny vlastně restaurace tady jsou zavřený, i skoro všechny markety. Našli jsme jenom jeden obchod otevřený, aby jsme si koupili něco k obědu. No a teďka je plán takovej, že si odpoledne zdřímneme, aby jsme pak mohli právě nějak po půlnoci vjet. Je 2:30 ráno, my máme zbaleno a za chvíli budeme vrážet na cestu. Takže silnice jsou úplně zatopený a nejsou vidět ty krásný děrovaný silnice, takže jsme píchli. A jeli jsme zhruba 30 minut, tak uvidíme, jak to bude pokračovat. Partner zatím vyměňuje kolo a snad dojedem, no. Ale myslím si, že teď už nemá smysl někde stavět a pojedeme přímo domů. Tak vývoj situace je takovej, že se stal zázrak a když jsme se zastavili v Innsbrucku na snídani v Mekáči, tak přítel našel servis hned naproti a skočil tam a měli čas, vyměnili nám kolo, takže jedeme dál. Už nejedeme na rezervě, na který jsme vodili nějakých 600 km. A teď už nám zbývá, už jsme určitě za polovinou cesty, stavíme se teda nakonec ještě v Salzburgu. V outlet, designer outlet shopping mallu, ale úplně se nám oddechlo, spadl nám kámen ze srdce a snad už to dojedeme domů. Je něco okolo 9. hodiny večer a před chvílí jsme dorazili domů a já jsem teda nesmírně vděčná, že jsme to dokázali, teda hlavně můj partner, který nás zachránil a vyměnil kolo, zajel do servisu a celý to odřídil. Takže jsem mu strašně vděčná a teďka budeme vybalovat. No a myslím si, že jsme měli docela velký štěstí, že jsme to stihli, protože už teďka jsme četli na internetu, že jsou tam velký záplavy na severovýchodě Itálie, že už bylo vlastně 6 obětí a je to docela strašidelný a mrazí mě po zádech, že vlastně jsme to takhle jako zvládli jenom s protrženým kolem. No a tohle je vlastně závěr tohle z toho nepovedeného vlogu, který se v půlce trošku zvrtnul a já doufám, že se vám aspoň trošku líbil a bylo to určitě zajímavý. My si odnášíme docela velký zážitek a pokud se vám tohle video líbilo, tak mu dejte určitě like a pokud mě chcete podpořit v mojí tvorbě, tak dejte odběr mého kanálu. Já se na vás budu těšit příště, mějte se hezky. Ahoj!